Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přivítat u novýho Minecraft dílu. Já jsem Magician a tento díl bude takový trošku povídací, protože mám uh, nové věci, o kterých bych vás chtěl informovat. První, co, co teda, než se do toho pustíme, bych chtěl udělat, takže si budeme opravit naše krumpáče, protože tento díl bude těžící. A někdo, tuším, že mi tam psal, že já si vezmu takhle, ne, ani nepotřebuju, ale ještě si vezmu nějaký styky, a mám jenom jeden, jo. A tak kde máme oak? jo, tak musíme vyrobit nový. Protože mi tam někdo psal, že když si vyrobím normální diamantový krumpáč a normálně ho, normálně, ale fakt normálně a jednoduše, Ho opravíme, s kterým chci. Tady to je Silk Touch, ten nechci zrovna opravovat. Fortune 3 a Efficiency 3 a Fortune 3. Ne, moment. Jo, tady to je Fortune 2. Tak si dáme tu Fortune 3 a teď, když si tam dám ten Diamantový, jo, jenom za dva ledlvy. To si děláte srandu. Berem. <laughs> tak mi tam přesně někdo takhle psal, že to je levnější, takže za to teda mu moc děkuji. Už je to samozřejmě díl, takže jméno si teda nepamatuju, což mě teda mrzí, protože takováhle pomoc to se jen tak nevidí. A máme všechno? Krumpáč, tohle, torčky bychom si mohli vzít. Semhle si nám ten krumpáč, tak. A torčky, a já jsem si jich vyráběl hodně. No, ale nemáme. <laughs> nemáme. Tak moment, tak ještě si rychle nějaký udělám. Tyjo, tenhle díl bude teda docela dlouhý, i když to teda v plánu nemám. A protože se chystá, samozřejmě, budou prázdniny, škola končí a prázdniny volají, takže bych vás chtěl informovat o tom, jak to bude s natáčením. A jelikož si držím takovou tu svoji bilanci, že se snažím vydávat každý den video, Kromě teda neděle, což už mi tam teda taky někdo psal, jak to, že o víkendu nevydávám video. Mi tam napsal a já jsem mu napsal, je, je to tak. Uh, to byl jeden z nových odběratelů uh, a napsal mi, uh, proč teda nevyšlo video, a já jsem mu napsal, je to tak, já o víkendu no, nechci říct, že nenatáčím. Já samozřejmě natáčím, ale nevychází videa. A já rozkopnu asi tady tu. Uh, já rozkopnu, jo tohle mimochodem, kdybyste teda mě viděli, tak tohle je můj branch. Uh, chtěl bych udělat, aby podlahy byly cobblestoneové a strop taky. A takhle, aby to pak vypadalo, ale my jsme nenašli ještě žádný uh, větší naleziště toho kleje, takže zatím jenom takhle dodělaná tady ta strana, no. <laughs> takže tak, tohle je můj branch, teda kdyby nikdo nevěděl. A už jdeme teda kopat. Takže uh, v neděli teda nevychází video, to máte pravdu, protože v neděli razím takovou svojí... Jo, dobrý Svojí, jo, já jsem, já jsem si myslel, že to zadělávám, blbě. <laughs> Takové svoje moto, abych to nazval, že v neděli se vlastně nic nedělá, že jo, takže, <laughs> takže ani nenatáčím a ani teda nevychází video. Takže jinak jsem se snažil celý takový ten, no, dal by se už to nazvat půl rok. Já jsem vlastně začal natáčet o, nebo na YouTube jsem od prvního třetí od prvního třetí, to bylo takový moje novoroční předsevzetí, zkusit teda, protože že jo, YouTube, uh, YouTube sleduju už hodně dlouho a spoustu YouTuberů, takže jsem si řekl, jako, proč to neskusit sám, abych viděl, jak je to náročný a tak, protože stejně ty mobilní hry, nebo to byl vlastně i taky můj nápad, zkusit natáčet na mobilu, být trošku originálnější, protože většina žijou youtuberů natáčí na počítači, tak jsem si řekl, proč ne natáčet na mobilu, přece jenom mobil je teď nezbytnou součástí k, myslím si, že každýho, že každý má mobil a každý už má vlastně, no, každý už má rozhodně lepší mobily, než jsme měli uh, třeba já za mých mladých let. <laughs> Tím nechci říct, že jsem nějaký stařec, ale tak už mám, už mám něco zažito. Takže jsme měli úplně jiný mobily, než mají teď prostě děti, že jo, třeba v takových 13 letech, že už mají všichni iPhony a tak, to bychom prostě neměli. Tak jsem si právě řekl, když každý má ten, uh, když každý má, že jo, už takhle iPhony a tak, a každý hraje Minecraft a podle mě ho hraje o hodně lidí na mobilu, tak proč to prostě třeba neskusit jinou cestou, než se vydalo ostatní, ostatní youtubeři, než se vydali a zkusit právě natáčet na mobilu. Tak jsem to zkusil a takže takhle jsem se dostal k, k té tvorbě, kterou právě teď dělám. A už teda to bude, teď 3.6. to bude teda 5 tisíc, co jsem na YouTube, nazbíral jsem teda už přes 600 odběratelů, za co vám teda mega děkuju, protože spousta lidí se mě tam ptá, jak jsem to dokázal, že už je na YouTube třeba takových plácnu třeba dva roky nebo něco takového a mají prostě třeba 102 odběratelů nebo tak a já jsem prostě ani ne za pět měsíců, jsem nazbíral 600, takže to je fakt neskutečný a za to vám teda hodně moc děkuju, to, s tím tady mám spojený i vlastně jeden komentář, který mi napsal Rubík, uh, který mi napsal, uh, strašně hezky mi to napsal a já právě t, uh, vím, nebo takhle, <laughs> i podle toho komentáře jsem to poznal, že se jedná o novýho odběratele, tak já vám ho přečtu, Rubík napsal, wow, narazil jsem na tebe náhodou a nikdy bych nevěřil, že let's play z Minecraft Pocket Edition může být tak kvalitní po audiostránce, tak po vizuální, fakt leskám a jen tak dál, takže tohle mě úplně neskutečně uh, podpořilo a utvrdilo v tom, že třeba právě kvůli tady tomu mám tak hodně odběratelů a právě ještě mi to dalo jednu, jednu takovou zpětnou vazbu a to je to, že právě i ten Minecraft Pocket Edition, že se s tím dá jako slušně, slušně natáčet a jde z toho prostě udělat série a různý, že to právě nemusíte dělat jenom na tom počítači, i když na tom počítači je to samozřejmě víc propracovaný, ale i tady třeba z finančního hlediska vlastně je to podle mě lepší nebo jednodušší, protože že jo, mobil máte každý, ne každý má třeba dobrý počítač a vlastně na tom počítači to má větší nároky, když si to tak vezmete, že jo, to jsou různé programy, co si musíte kupovat, musíte, já nevím, ten Minecraft a já nevím, já fakt nevím, já se o tu tvorbu tolik nezajímám, takže nevím, co všechno potřebujete k tomu, že jo, samozřejmě ty grafické karty a tady to. Takže tohle jsem samozřejmě myslel. Takže ty třeba nemá každý tak dobrý. Takže nemůže, nemůže prostě podávat takovou kvalitní tvorbu a natáčet, ale mě vlastně k tomu stačí jenom tablet, to se mě tam taky někdo ptal, čím natáčím zvuk, já vlastně natáčím mikrofonem, který je přímo v tom tabletu, takže vlastně jakoby takový dva v jednom. A s... nevím, stačí, stačí to, <laughs> takhle bych to řekl, stačí to na to, aby ty videa prostě byly kvalitní a já ještě přemýšlím, že začnu ještě možná teď přes prázdniny, bych to mohl udělat. Protože uh, já natáčím, tam máte vlastně na výběr uh, čtyři, čtyři takový úrovně kvality vašich videí. Můžete natáčet na low, medium, high, což teď momentálně natáčím. A tam můžete mít ultra high. Uh, na to ultra high tam nejde na to s, uh, streamovat, to nemůžete streamovat na ultra high, ale natáčet takhle videa, jak teď právě dělám já, tak, tak to se může. A já jsem se tomu... Tyjo, teď se to náš zaseklo. Ne, že jo, teď to, nebo já jsem teď zmatený, ale myslím si, že se to zaseklo Minecraftem, <laughs> takže to bych možná teď zkusil, protože já jsem se toho trošku bál, protože když vydáváte, že jo, takhle hodně moc videí, tak ono nahrá to ještě s tím mým internetem, to už taky jistě víte, že nemám zrovna slušný internet, takže ty videa budou mít samozřejmě větší, budou větší, budou mít víc, zase to udělalo budou mít víc megabajtů, ne gigabajtů, takže proto jsem se tomu vyhýbal. A teď právě s tímto souvisí, že jak začínají prázdniny a já se chystám na dovolenou, ještě teda nevím vůbec kam a tak, takže bych možná to mohl zkusit natáčet v tom Ultra High, jestli v tom bude teda nějaký mega rozdíl. A protože ty videa právě nebudou tak častější, takže budu mít větší čas to video sestříhat, pokud teda nějaký ten čas bude, takže <laughs> budu mít větší čas ho sestříhat a můžu se na něj víc soustředit a připravit a vlastně budu mít i delší čas ho nahrát na YouTube, no. takže bych možná teda zkusil uh, s tímhle, teda abych to teda nějak spojil a myslím si teda, že to je ideální na toto zkusit, natáčet v ultra high. tak to teda zkusíme. Jsem se teda tak rozhodl právě teď, <laughs> to nebylo nějak plánovaný a já tady slyším skeletonity, že bychom měli další spawner, <laughs> ale to asi ne. Takže to je jedna věc, co jsem chtěl říct a chtěl bych teda ještě jednou teda tomu Rubíkovi teda poděkovat tady za to, protože to byl opravdu hezký komentář a vy vůbec tyjo, tam píšete skvělý komenty po to, po to, video a já se každému se opravdu snažím odpovídat, i když je to těžší a těžší zvládat, tyjo. ale on, vy máte vlastně tolik upozornění, mě to upozorňuje na Facebooku, mě to upozorňuje na YouTube, na Google+, Plus mě to furt upozorňuje, takže když už někoho vynechám, tak je to opravdu výjimečně, když někomu nepoděkuju. Takže, takže tak, no a píšete mi tam taky, že to, je, že to je dobrý, že se starám takhle vlastně i o moje fanoušky, kdybych to tak řekl, že vám odepisuju, že to jen tak nikdo nedělá a já to veru jako takovou povinnost a prostě dokud to stíhá jde, tak to dělat budu a tím bych to asi zakončil a neprodlužoval, uh, už bych se chtěl dostat teda k tý dovolený, já teda přesně nevím, ani kdy tady to video vyjde. Ani nevím třeba, koliká to, to bude díl Minecraftu, protože já už mám taky, já už jsem se na to připravoval. Uh, já už jsem myslel, že nebudu mít čas na to natáčet díl, ale nakonec se to teda. oh hele, tamhle železo, ale to zrovna potřebuju. Nikam, jo, slyším, jak pokládám bloky. Ne, tam je nepokládám. Sakra. A, ah, tak se jdeme zkusit dostat na tu lávu, třeba tam bude nějaká jeskyně Uh, takže já jsem ani netušil, že se ještě dostanu uh, k tomu, abych mohl natočit nějaký díl uh, proto jsem to chtěl, já to chtěl jenom napsat na facebook vlastně že teď budou vydávat ty videa míň, že budou vy, na youtube, že nebudou vydávat tak pravidelně, ale nakonec jsem mi teda ještě naskytl čas, tak jsem si řekl, že bude lepší to říct takhle ve videu a upozornit vás na to, abyste mi pak zbytečně nepsali, protože právě uh, vy už jste takový <laughs> vy už jste takový, kdybych to měl říct, rozmazlený. <laughs> Ale nemyslím to vůbec jako špatně. Vy už jste takový rozmazlený, že jste prostě zvyklí, že to video vychází každý den. A právě proto to dělám, že jo? Abyste, aby vždycky na mě čekali. A jo, ty, jo, já si myslím, že už kopu něco jiného než uhlí, že už kopu nějaký ty. A ono to je uhlí. Zatím jsme teda toho moc nenašli, jen tak by the way, ty jo. Johnny Diamanty, železo teď bylo první, to já železo už taky potřebuju. Toho máme taky málo. Zatím uhlí, redstone a lapis snad, že jo, jsme tam měli. No, docela bída, docela bída, no, snad se to ještě zvrhne, ještě není teda konec dílu, konec dílu až bude, až vám to všechno dopovídám. A ty, oh, teď jsem porušil pravidlo číslo jedna, nekopat pod sebe. A kam já můžu? Ty, ty, la, ta lava mě taky štvetý. jo. Hele, tady už není. A v okolik bloků, v okolí bloků, jedna, dva, tři. OK, tak jdeme to udělat. Jeden, trošku, ať vidíte něco, dva a tři. Tak, a můžeme zase kopat. Takže proto jsem se rozhodl udělat tady to video, takový těžící a bude takový hodně pohodový. Právě bude to o to vám sdělit vlastně ty nejdůležitější informace. A teď už teda k tý dovolený, e, jedu teda na dovolenou, jedu s rodičema, ještě nevíme kam. Ještě jsme nevybrali žádnou destinaci, ale chtěl jsem zmínit to, že určitě teda nějaký video bude. Jedno určitě chci udělat, ale nebudou vydávaný jinak pravidelně, protože je to dáno tím, že tam právě budu s rodičema. A jelikož před rodičema už takhle se nenatáčím, protože se samozřejmě no, je to prostě těžkým jim vysvětlovat, že natáčím nějaký videa, který pak dávám na YouTube. A to už se mi taky psali, že, že, to máte stejný, že je prostě lepší, když jste doma sami a můžete se v klidu soustředit na to, než když za, za další lave, Než když za dveřma slyšíte mámu, jak tam luxuje nebo něco, takže vždycky si počkám, až když jsem doma sám. Takže to je právě s tím spojený a i takhle právě by mi to nebylo příjemný, jako OK, chodit tam s mobilem a fotit, to jako není problém, že jo. No ale koukat tam do kamery nebo něco natáčet a tak zdarec lidi, rád vás zase vidím, <laughs> tak, si myslím, tak si myslím, že by se docela chytali za hlavu a říkali si, co dělám. Takže říkám, určitě jedno video vyjde, to rozhodně chci, ale že by to bylo, že bych dělal třeba každý den, že by byl prostě den jedna, den dva a takhle, tak to si lidi fakt myslím, že takhle rozhodně nebude. A ještě podle té destinace se ještě taky bude docela rozhodovat, protože kam si vyberem, aby to tam bylo, aby to tam bylo bezpečný, že jo? Přece jenom když budete někde plácnout, e, plácnou, nevím, někde, pfu, mě teď zrovna nic nenapadá, na Bali, nebo možná, no, na Bali zase ne, to je asi drahý, tam asi nepojedem. <laughs> e, já si teď udělám, teda mimochodem, já si teď udělám chodbu sem a půjdeme naspátek, protože ta láva už mě tady fakt štve. Já teď nevím, ještě se dojdu, já tam to nemám vlastně. Mm, ještě by mě zajímalo, jak dělám ty chodby. Tady už taky nemám. Doufám, že to dělám dva široký. Dva široký a tady te, tudíž už můžeme teda zase kopat. Nebo to dělám tři. Ty krás, moment. Já si zaspomínám. Ne, dělám to dva. <laughs> Snad. Uh, takže když vy, vybere, nevím, když samozřejmě co rodiče vyberou, a když bude nějaká nebezpečnější nějaká destinace, tak chodí tam opět s mobilem, aby vás tam nevokradli, že jo. Uh, přece jenom teď ten svět není úplně bezpečný, když se všude koukáte, jak padají letadla a nevím, imigranti samozřejmě a takhle. Takže taky, taky si na to musím, musíme dávat pozor ne musím, ale vy samozřejmě třeba taky jedete na dovolenou, to mi naschvál napište, kam jedete. Třeba se, třeba se střetneme někde, tyjo, to by byla super náhoda. Ale vy vlastně nevíte, jak vypadám, no. Ale tak kdybyste tam viděli na de, debila chodit s mobilem a říkat zdarec lidi, tady magician, tak, tak to jsem já, no. <laughs> Ach jo, ty, ale to by bylo fakt hustý a to by mě fakt bavilo třeba někoho takhle právě potkat. Já jsem někdy, já jsem právě přemýšlel, že bych třeba udělal nějaký sraz prostě, třeba v Praze, a kdyby jsme se nějak setkali, na bych třeba, Maria. Tak já to vezmu druhou stranou, tady, by, tady bych měl mít už vykopaný ten přechod, podle mě. Že bychom se třeba setkali, já nevím, na nějakém hřišti nebo něco takového, nebo někde v centru a napsal bych třeba, je někdo na Andělu, ve tři, ve tři budu prostě na novém Smíchově. Nebo takhle prostě, třeba na Zlíčině, nebo takhle. Já nevím, co tam ještě všechno je. Takže, že bychom se takhle, a třeba byste nikdo někdo měl šanci se třeba se mnou sehnat, uh, ne sehnat, ale potkat a mohli bychom třeba pokecat nebo tak, protože by mě to fakt zajímalo. Uh, jaký na, ten, na mě máte názor a třeba byste mě už právě viděli naživo, když teda nevím, jestli to někoho až tak jako, nevím, jestli už to, jestli o to někdo fakt stojí. Takže, takže tak, no. Takže to je tý dovolený. Co bych chtěl teda ještě uh, zmínit a to je asi o to dovolený všechno. Naschválně mi napište teda nějaký dotazy, určitě na ně odpovím. Já si myslím, že jsem teda zmínil všechno. Uh, jinak tady ten program by měl trvat takových 14 dní a teď mám přetočený nějaký videa a budu se ty videa snažit vo, uh, vydávat obden, což si myslím, že není úplně tak hrozný. A zase slyším ty skeletony. Hmm. Uh, což si myslím teda, že není úplně tak hrozný vydávat video obden. To si myslím, že je jako super. <laughs> že to není, že někteří youtubeři že jo, si dávají třeba pauzu 3 dny, čtyři a takhle. A já se budu snažit držet to obden, i když teda nevím, jestli mi to vydrží, protože tolik videí přetočených nemám. Ono už je v tom, já už se v tom docela teď ztrácím. Tyjo? Dělal jsem nějaký tutoriály, který bych chtěl vydat, a který jste se, ne, nebo na který jste se ptali ještě, že pořád mi tam píšete, čím natáčím a takhle, tak jsem vydal vlastně ještě, nebo vydám, já vůbec nevím, kdy tady to video tady to video dám na YouTube, protože chtěl bych samozřejmě něco nejdříve, ale natáčím ho docela pozdě, no. tak jestli chytnu nějaký dobrý internet a pokusím se mi to hezky sestřihat, tak vyjde jako první, no. ale pochybuju. Takže možná už nějaký vyšlo, takže jsem dělal nějaký tutoriály, protože jste se nám opět ptali, čím natáčím, přes co natáčím a tak. S tím bych chtěl teda, když už to takhle říkám, tak bych chtěl zmínit, že mám v sekci, tam vlastně, když si rozkliknete seznam videí, na mém kanále, tak tam máte vlastně sekce, že jo, Minecraft Pocket Edition, Minecraft Mapy, The Sims Freeplay, myslím, že je tam ještě Lara Croft, že jsem to ještě nesmazal a nevím, jestli to mám vůbec smazat. Takže to tam je takhle rozdělený a se, je tam právě sekce tutoriály a dělal jsem tam opravdu tutoriály uh, na všechno. Myslím si, že jsem pokryl fakt všechno, uh, možná to budu ještě nějak obměňovat, protože, že jo, samozřejmě ty a, mobilní aplikace se vyvíjejí. Takže, takže uděláme možná nějaký nový, ale je tam opravdu jak dát uh, mapu do Minecraftu přes počítač, jak natáčet, jak stříhat, uh, nevím vůbec co všechno, já už si to ani všechno nepátuju. Myslím, že je tam těch videí asi sedm, teď vydám vlastně ještě jedno, wow ty to, to byla šupa, <laughs> teď vydám vlastně ještě jedno video, který přijde do tutoriálu. Bude se jednat, no ono možná už vyšlo, vy už to možná víte, o vlastně o, plek, o aplikaci Mobizen, přímo zaměřená, protože si myslím, že je to nejlepší aplikace přes kterou natáčet na mobil. Takže na tu jsem se přímo zaměřil, že jsem na ní udělal tutoriál, protože vlastně video, jak natáčet videa na mobilu, tak má už přes 6000 slednutí. Pokud se na to díváte v roce 2020, tak má asi 100 000 slednutí. <laughs> <laughs> ne, dělám si zrandu, ale má opravdu nejvíc na mém kanále a je to prostě neskutečný, takže za to vám opět děkuju a takže tak no, takže ty videa najdete v tutoriálích a fakt si na to dávám uh, záležet, abyste ty videa, nebo abyste se právě takhle nemuseli ptát, ale já vám stejně, když se zeptáte, čím natáčím, nebo co mám za tablet a takhle, tak vám na to stejně odpovím, i když teda le, lepší je se podívat, že jo, pořádně a pak se radši zeptat, ale tak, je to jedno. Lehčí je samozřejmě se zeptat, no. Líná huba holí neštěstí, jak se říká. <laughs> Ach jo, já mám teď takovou, takovou náladu, že by, bych rád úplně sděloval moudra a takhle, škoda, že žádný teda ty moudra nemám, že mám nemám co sdělovat, ale, <laughs> ale to je jedno, no. Ale s tím se, ty jo, Marek. já jsem teď zase vykecaný, už, už jsem se do toho dostal lidi, já už nevím, jak ten díl dlouho trvá, já si moc na té délce nedávám záleže, teď mi je to docela jedno, mě jde o to vám hlavně sdělit všechny ty informace, a... ale to si myslím, že nevadí, protože vy ty dlouhý videa máte rádi a tak je to takový pokec, no a dlouho si myslím, že nebyl pokec, takže, takže si myslím, že se to sem hodí. Ale další koment, nebo co jste mi tam hodně psali, jestli si s váma zahraju, už tam píšou i co tak sledují jako jiní youtubeři, kteří se třeba taky snaží točit na mobilu nebo tak, tak abych si třeba s nima zahrál, abych zmiňoval jejich kanál a tak dále a tak uh, dále. Lidi netlačte na to. Já si myslím, že prostě, že ty fanoušci, oni přijdou, pokud děláte prostě kvalitní tvorbu a tak, proto já se ani jako nesnažím, nevím, na se zviditelník nebo tak, prostě to nechávám otevřený, protože já si prostě věřím, že ty, uh, já prostě věřím v to, že když budete dělat dobrý videa, bude to mít dobrou kvalitu a budete mít hlavně i třeba dobrý nápad, tak ty diváci prostě přijdou. Vy se na tom YouTube prostě nestratíte. A ať to trvá, je už došly torčky. <laughs> ty jo, jak to máme ještě daleko? Oh, ty tady je to taky nakroskopaný, ukažte. Je, my už jsme doma tak paráda. Tak to dokopu bez toček, to se strach nestratím, i když jsem z toho schopnej. No ale zatím teda bída, jo. Redstone, lapis, železo a uhlí. Diamanty žádný, železa málo. Špatný výlet, špatný. <laughs> Takže, abych to teda dořekl, tak si myslím, že pokud budete tohle všechno dodržovat, tak je jenom otázka času, prostě kdy na tom YouTube se nějak zviditelníte a budou vás ty lidi právě víc vnímat a pokud se ty lidi budou vracet, tak oni vás samozřejmě doporučí, že oni si to prostě ve škole řeknou třeba, že tenhle natáčí dobrý videa, takže věřte tomu, že děláte, snažte se prostě o to dělat co nejlepší kvalitu a nezmiňo, a ne, to a nesnažit se takhle zbytečně jako přes někoho se zviditelňovat a tak, i když to třeba je cesta rychlejší, ale když právě ty lidi tam přijdou rychle, a nebude se, vám, nebude se, vám ta vaše tvorba líbit a vlezli tam kvůli tomu jenom, že vás někdo zmínil, tak třeba oni zase rychle odejdou a už, a, už, vám právě druhou šanci třeba nikdy nedají. Takže lepší je to takhle pozvolná a získávat si ty pravý diváky, ne takový ty falešný, který vás právě sledují jenom kvůli někomu, ale získávat si ty pravý fanoušky. A, takže tak, takže to je úplně nejideálnější, nejideálnější cesta, podle mýho, třeba se mílem. A chtěl bych právě zmínit, aby. mě to nevadí, když mi to napíšete, já vám na to rád odpovím, ale uh, já, vám, já bych s váma třeba rád natočil, ale druhý problém je v tom, že já vlastně nemám možnost. Já už jsem chtěl natáčet s fanouškama, ale prostě na to nemám. Nemám na to správný zvuk, protože já když vlastně natáčím zvuk, já bych to mohl dávat do bloku, že jo, aby jsme ušetřili ještě místečko. Uh, já když vlastně natáčím uh, tady přes ten můj program Shadowplay, který je součástí teda tabletu a když teda přes to natáčím a s někým skypuju, tak se mi nenahrává vůbec zvuk. Až, až když třeba uh, ho vypnu, tak se mi ten zvuk zase začne nahrávat. Nák Na, se to blokuje, uh, už jsem to zkoušel jinak odstranit, ale nejde mi to, takže nevím, si s tím rady. A Na, je mi to, nechci říct úplně jedno, ale nedělá mi to tak velký starosti, protože Uh, kdybych chtěl teď každý, ze začátku jsem opravdu chtěl natáčet ze všema, ale kdybych chtěl teď každý natáčet a říkali by, proč jsem natočil s tímhle a proč ne se mnou, a když s tímhle si natočila se mnou ne, tak by vznikaly ohromné problémy a je lepší teda razit uh, pravidlo radši s nikým, než s někým jenom. To protože mě by to fakt trhalo, <laughs> mě by to fakt trhalo srdce, kdybyste mi tam pak psali, že jsem natočil s tímhle a proč s váma nechci natočit a tak dále a tak dále. Takže takže jsem se rozhodl teda pra, pro tady tu možnost. A pokud se teda opravdu, třeba to nám nějak do pořádku, nebo pokud se třeba ozve nějaký youtuber, nevím, plácnu, někdo, kdo má třeba 100 tisíc nebo takhle, tak že se mnou chce natočit, tak rozhodně nebudu asi proti, to bych byl sám jakoby proti sobě, ale vyžadovat to určitě nebudu, že bych někomu psal a někoho otravoval, to rozhodně dělat nebudu. Takže jo lidi, takže já si myslím, že jsem pro tohle video už jednak vypovídaný, ale jednak, že jsem zmínil vše, co jsem chtěl. Ještě tady koukám na to, jak jsem se připravil a myslím si, že jsem opravdu zmínil všechno, takže doufám, že pokud ty videa teda budou vycházet v menších intervalech, tak doufám teda, že to pochopíte. A tamhle mi chybí jedna mapa? Nebo se to jen nenačetlo? No já se tam pak půjdu podívat, ale doufám, že se to jenom nenačetlo. <laughs> Takže doufám, že to budete chápat, když ty videa nebudou vycházet tak jako doteď, ale nebude to, nebude to, pů, nebude to nastálo, takhle to chci říct. Je to jenom chvilková záležitost, protože jsou prázdniny a musíme si taky užívat. Takže lidi, já vám držím palce, aby vám dopadlo ještě dobře vysvědčení, já si je teda musím sobě teda taky držet, já to ještě úplně za svou nemám, a děkuji, že jste se dívali tady na to video, který bylo teda trošku ukecaný, ale dlouho jsme ho neměli a sdělil jsem vám tyhle potřebné informace, což se třeba dělá blbě, když něco stavíte a potřebujete se pekelně soustředit, takže tady to těženíčko k tomu bylo ideální. Čekal jsem, že teda najdeme více diamantů a různě všeho, ale našli jsme velký kulový <laughs> a to doslova. No, tady to je snad nejcennější, co jsem našel, protože železa máme opravdu málo. Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like, budu za to strašně moc rád. A děkuji, že jste se dívali a ahoj.